Byl jsem dnes na pietě v Konicových kolejích v Brně. Jak tam, tak všichni stáli spolu, naši krajané, respektive děti a vnukové a pravnukové našich krajanů vedle protestujících. Říkal jsem si, vždyť se tak neliší. Obě strany odsuzují zločiny nacismu, chtějí uctít oběti násilí a chtějí žít dál v klidu a míru. Třeba, říkal jsem si, když tady Němci kladou pietně věnce a růže na místě, kde umírali lidé, když tady zní dojemná hudba, moravské i německé písně, třeba těm protestujícím dojde, že chtějí to samé. Třeba se smíří. Vždyť přece život je tak krátký, aby se žil v nenávisti, hořkosti a nesnášenlivosti. Ne. Ti protestující vyrostli v úplně jiném světě. Oni tu nenávist potřebují k životu. Trpí jí, ale přesto si bez ní nedokážou život představit. Dává jim pocit nějakého vyššího cíle, jejich boje, smysl existence, smíření nechtějí. Na jedné ceduli stálo Hitlerovi sudeťácké děvky, německé i české, omluvte se a táhněte z naší země. Oni se v agresivitě a zlobě vyžívají a přidávají to další generaci. Mladík v červeném tričku syčel do ucha agresivní výhrušky po starší dámě, která nechtěla uhnout a pustit před sebe protestujícího s ohromnou cedulí. Ne, tihle lidi s časem nezmizí. Oni tu svou zlobu předávají dál. A naši čeští fašisté toho umně využívají a manipulují je. Vodí si je přes jejich frustraci jako loutky. A tak těmto svatým bojovníkům proti fašismu nedochází, že se sami fašisty stávají.